A oba zmíněné hosty už vítám ve studiu. Po mé levici je ekonomka Markéta Šichtařová. Krásný podvečer. Dobrý den. A po mé pravici ekonom Petr Bartoň. Krásný zdravím večer. Vás, hezký večer. Jestli dovolíte, začnu o dámy. Začneme tou aktuální informací. Inflace v Česku v říjnu zrychlila, ceny meziročně stouply o 2,8%. Slyšeli jsme to a viděli jsme to v tom úvodním grafu. A proto se ptám, kdo má za ten růst spotřebitelských cen, kdo to má na triku? Vláda a centrální banka, ale především vláda. Ten růst cen rozhodně byl sice očekávaný, to je pravda. Na druhou stranu my se už teď blížíme hornímu pásmu, tolerančnímu pásmu centrální banky, což jinými slovy znamená, že ještě kousek a už budeme na 3%, tedy už se vymkneme tomu, co by u nás mělo být tolerovatelné centrální bankou. Takže to ukazuje, že to není úplně optimální inflační číslo. No a přes jak zaznělo v tom úvodním příspěvku od kolegyně Švihlíkové, tak vlastně ty inflační tlaky nikdy nebyly tak docela zlikvidovány. Ono totiž do oběhu bylo v té poslední dekádě a zejména během doby covidové vypuštěno tolik peněz, a to jak centrální bankou, tak ale především vládou skrze vládní zadlužování, že ty peníze zkrátka zůstávají v oběhu. A v okamžiku, kdy lidé jsou ochotni trochu více utrácet, tak se to okamžitě projevuje na inflačních tlacích a lidé teď opět trochu svoje peněženky otevírají a vidíme to třeba na maloobchodních tržbách, takže to samozřejmě je silný inflační tlak, ale důležitá je tady ještě jedna věc. Ta část, kdy lidé utrácí a tím pádem zvyšují inflaci, ta tady vlastně hraje spíš jenom minoritní roli. Když se podíváme na složení té inflace, totiž, že ty největší nárůsty máme v oblasti bydlení a zejména třeba elektřina zdražila už opět o 10,5%, tak jednoznačně za to odpovědná hlavně politika Evropské unie, to znamená transformace ekonomická. Pane Bartoni, souhlasíte s tím? Může za to vláda? Kdo za to může? No tak jako takhle, vždycky jsme žili v nějaké inflační době, ta inflace je řekněme standardizovaná na úrovni, v jaké tady je dlouhodobě a v jaké dokonce i centrální banka cílí. My se tady můžeme bavit o tom, jestli je optimální, aby centrální banka cílila 2%, to znamená pozitivní inflaci, nebo jestli by měla cílit nulovou, ale ona cílí 2% a v rámci toho pásma se pořád ta inflace drží. Byť tedy teď jako trošku narostla, ale s tím se počítalo právě kvůli tomu, jak se vyvíjela ta cenová hladina v loňském roce. Čili velkým efektem je tam skutečně ten efekt loňské základny, kdy loni byly 3 měsíce, kdy dokonce ceny klesly během toho měsíce. No a tím pádem, když to teď měříme třeba i nezměněné ceny vůči tomu stejnému měsíci loni, kdy ty ceny klesly, no tak samozřejmě potom ta inflace v tom ročním přehledu naroste. Nicméně, když se podíváme na tu skutečnou cenovou hladinu, tak minulý měsíc, to znamená září, cenová hladina klesla, to znamená věci zlevnily a teď v říjnu zdražily, ale zdražily o méně, než tehdy v září zlevnily. To znamená pořád ještě ten spotřební koš je levnější v říjnu, než byl v srpnu. Takže je potřeba rozlišovat mezi tím ročním přehledem a tím, co se teď děje s těmi cenami skutečně aktuálně. A co se týče toho, do jaké míry tam vláda má nějaký vliv, no tak samozřejmě, že když čím více kdokoliv utrácí i vláda, tak tím posiluje tu inflaci. Zase ale musíme se podívat na to, na ta relativní čísla. V reálném vyjádření to, kolik pumpuje do té ekonomiky skrze svoje zadlužování ta současná vláda, je na poloviční úrovni proti tomu, kolik pumpovala peněz ta předchozí. To znamená, pořád se to míra zadlužování a tím pádem i míra pumpování snižuje. Tím pádem by se měl snižovat i ten efekt na tu inflaci. A co se týče těch energií, tak tam taky nevím, odkud ta data jsou, protože typická cena teď, kterou odebírají a za kterou se peče a za kterou se vaří všichni potravináři, tak je nižší, než byla loni. To zvýšení těch cen souvisí s tím, že zejména domácnosti některé přecházejí, už jim skončil ten starý nízký tarif, přechází na nový. Ten je samozřejmě vyšší, než byl před 2 roky, ale nižší, než byl před rokem. Rozumím tomu, pojďme se posunout dál, ať tomu divák porozumí. Blíží se Vánoce, to téma je nastavené jasně. Vánoční svátky, cukroví, bude se zdražovat, nebude se zdražovat. Jsou to svátky, kdy si užíváme, kdy hodujeme a proto se ptám, viděli jsme to, máslo je dražší, 68 korun za 1/4 kila, ořechy, kakao, další suroviny potřebné pro vánoční cukroví. Otázka na vás, paní Šichtařová,
Kdo za to může? Kdo si navyšuje ty marže? Jsou to řetězce nebo to dělají už přímo producenti? Prosím vás, vůbec se nesnažme tímhletím způsobem rozděl a panuj obvinovat obchodníky nebo případně producenty, protože to jsou v podstatě oběti toho zdražování. Jak jsem tady už řekla a jak se mnou pan kolega nesouhlasil, tak jsou to především energie, které v Evropě dlouhodobě zdražují kvůli pokusu o energetickou transformaci. Výsledkem toho je, že zejména producenti mají dražší energie, mají dražší nájmy. To konec konců vidíme i z těch dnešních čísel o inflaci. A to všechno, dražší nájmy, dražší energie, dražší výroba, dražší zemědělské vstupy, vedou k tomu, že všichni, kdo jsou účastní v tom řetězci, ať už jsou to zemědělci, nebo potravináři, nebo dokonce na posledním místě i obchodníci, jsou nákladově tak vytěžovaní, že oni prostě musí zvyšovat ceny. A takové ty pokusy vlády obviňovat obchodníky, že si mastí kapsy, tak to je opravdu jenom vytváření obětních beránků, protože ve skutečnosti ten problém je někde úplně jinde. Ten problém prostě je v tom, že zdražují náklady. A ty náklady zdražují kvůli tomu, že se tady pokoušíme o zelenou transformaci. Přesto máslo 68 korun. Co můžeme udělat my jako spotřebitelé pro to, aby zlevnilo? Jsou některé rady, že ho máme zkrátka přestat kupovat, pane Bartoni? To by fungovalo, kdybychom se někde na Facebooku kredibilně mohli domluvit, že tímto bojkotem nikdo nebude kupovat máslo a tím pádem potom by museli zlevnit už jenom ne kvůli tomu, aby se jim zaplatili ty náklady, ale aby to máslo jakoby nežluklo a dalo se prodat ještě v tu stejnou dobu. Ale to nezvládneme. Vždycky najdete někoho, kdo si přesto to máslo půjde koupit a takový ten kartel odbojový proti máslu poruší. A tím pádem to nemůže fungovat. Jediná rada je, a ta fungovala vždycky, počkat. Když se podíváme na minulosti, už jsme tady měli 3 takové roky v minulosti, kdy máslo vyšplhalo 70 korunám a v každém tom roce ono během toho roku vyvrcholilo právě v tom říjnu a potom v listopadu, v prosinci začalo klesat. Je možné samozřejmě, že se stane zázrak a letošek bude jiný než ty předchozí 3 roky se 70 korunovými másly, ale zatím tomu nic nenasvědčuje a tím pádem zase v listopadu a v prosinci by mělo a potom i dál v lednu, v únoru by mělo máslo dále zlevňovat, protože zlevňovalo ve všech těch předchozích 70 korunových letech. Tím pádem, kdo počká, tak by na to měl vydělat. Tím pádem se neděje nic zvláštního. Děje se to, co se už 3x tady stalo. A co se týče toho obviňování při té největší máselné krizi, kdy v roce 2017 se to taky vyšplhalo k 70 korunám, ale tehdy jsme měli tak nižší příjmy, že letos by to máslo muselo stát 110 korun, aby bylo stejně drahé jako tehdy za těch téměř 70 korun. Tehdy velká inspekce naběhla, předložte všechny účty, zkontrolovala ty marže, jak se říká, v každém tom sektoru, u zemědělců, potravinářů a u těch obchodníků. No a to největší navýšení marže bylo tehdy u potravinářů. Jak to bude letos, nevíme, dozvíme se někdy možná na jaře, až jestli někdo zase naběhne a předložte účty. Paní ekonomko, kdy bude máslo zase za 45 korun, bude to před Vánocemi? Pravděpodobně a pokud bude, tak to bude jenom nakrátko, protože když budeme dál pokračovat ve vybíjení chovů krav, tak to máslo bude pochopitelně ještě zdražovat. Nejsou krávy, nejsou máslo. Na kolik nás tedy vyjdou letošní Vánoce? O kolik se prodraží oproti loňsku? Určitě to bude o něco více než o 2,8%, jak v tuhle tu chvíli ukazují inflační čísla, protože zaprvé ještě nejsme na konci roku a do konce roku ještě ta inflace malinko pravděpodobně vyleze, bude se ještě blížit 3%. A vedle toho také rostou maloobchodní tržby, jinými slovy lidé v průměru jsou ochotní o něco více utrácet, takže když posčítáme ten efekt inflace a ten efekt vyšších útrat, tak jsme určitě nad 3%. Pane Bartoni, zdražilo se máslo záměrně kvůli tomu, aby ho mohli obchodníci příští měsíc zlevnit? Ne. Jako, pokud dokavát je tady aspoň nějaká konkurence, což je, nemáme tady jednoho monopolního prodejce, který by měl všechno obšancované, tak jako pan ministr pořád tady říká, že má podezření na nějakou kartelovou dohodu. Pokud má více než podezření, no tak má povinnost podat trestní oznámení. Pokud má nějaký pocit, no tak by si ho měl nechat pro sebe, protože jako pokud je to nepodložené, tak je tady jenom vyvolává paniku. A jenom co se týče teda k těm reálným datům od těch Vánocích. Vy jste tady sám zmiňoval minimálně 2 velké položky, mouka a cukr, které naopak celkem výrazně zlevnily. Tak já si vůbec nejsem jist, jestli to celkové pečení
protože jinak to těžko můžeme srovnat, protože dárky jako takové jsou každý rok jiné. Ale to, co je stejné, je, že většinou pečeme stejné věci. A tam, když srovnáme ty srovnatelné položky, tak jako ano, něco stouplo, máslo ještě klesne, ale jako velké položky, jak říkám třeba cukr, mouka, zlevnění, tak si vůbec nejsem jist, jestli celkově nás to pečení bude stát více, protože většina lidí má i levnější elektřinu a plyn, ze kterých budou doma péci, takže vůbec si nemyslím, že by nutně to pečení muselo zdražit. A jenom si uvědomme, i kdyby zdražilo o tu inflaci, o těch 2,8, tak pořád nás to vyjde levněji, protože mezi tím, zatímco tyhle věci zdraží třeba o 2,8, tak nám od loňska narostly průměrné naše příjmy o nějakých 5, 6, někomu i 7%. Tím pádem celkově nás to vyjde levněji. Můžete tedy odhadnout, na kolik nás nebo třeba 4členou rodinu vyjde taková štědrovečerní klasická tabule? Asi v korunách stejně jako loni, ale vzhledem k tomu, že té 4členné rodině narostl ten její příjem, tak reálně, co si mohou ze svého příjmu dovolit, by to mělo být o 2-3% levnější než loni. Paní Šichtařová, za řízek a kapra, kolik si 4členná rodina připlatí? Já nevím tohle tu chvíli, kolik stojí přesně řízek a kapr, to se budu muset podívat na aktuální položky v obchodech, takže to vám nejsem schopná odhadnout. Každopádně ale chci říci, že zasekat se v těchto těch drobných položkách je dost značné odvádění vlastně pozornosti od toho celkového vývoje, protože když budu chtít, tak jakoukoliv položku si můžu vybrat, na které dokážu, že inflace buď klesá, nebo že drasticky roste. Takže proto se musíme dívat na ta komplexní čísla, která nám nejlépe aproximují právě ty zveřejněné údaje o celkové inflaci. No a ty jednoznačně ukazují, že už zase inflace začíná mírně narůstat. A je tady důležité uvědomit si, když se podíváme i na výdaje těch jednotlivců, tak oni jsou velmi zvláštně distribuované. Lidé totiž jsou ochotni zvyšovat útraty za takové poměrně banální věci, jako je kosmetika, samozřejmě třeba za potraviny. Ale my z těch čísel vidíme, že lidé nejsou ochotní utrácet za věci, které se kupují třeba jednou za několik let, typicky auta, ale mohli bychom dát i jiné položky. Jinými slovy, lidé vlastně nejsou ochotní investovat v tuhletu chvíli do nějakých větších investičních výdajů a pořád ještě sedí na svých penězích. A ten důležitý trend, který bychom neměli opomenout a neměli bychom se zasekat jenom u kapra, tak ten důležitý trend je vlastně v tom, že mezi lidmi pořád ještě existují určité obavy z budoucnosti, které vedou k tomu, že lidé stále ještě kumulují svoje úspory, nepouští je do oběhu natolik a vlastně bojí se nějakých větších investičních věcí. Dá se to vysvětlit například tím, že oni vlastně nevědí, jestli budou spalovací motory nebo elektroauta nebo vodík nebo na co se vlastně mají zaměřit, a proto je to vlastně odrazuje od těch větších a strategických výdajů. Pane Bartoni, vaše reakce, souhlasíte s tím? No zase ne, neodpovídá to datum. Ten, kdo šetří, to jsou ti nejbohatší, kteří, jako já chápu, že tady je nějaké zadání všechno nějak stáhnout k zelené změně, ale ti bohatí přestali utrácet nejenom za auta, prostě za všechno. To znamená, ano, to se teďka nebavíme o tom, jestli budou dražší domácnosti, to se bavíme spíš o otázce, proč ta česká ekonomika pořád ještě nezačala růst nebo roste jenom minimálně. A tam skutečně ta snížená spotřeba je velkou příčinou toho, že my nerosteme, ale je to primárně od těch bohatých, kterým je pravda, že ty nůžky se rozevřely a jim ty příjmy narostly více, a tím pádem ta ekonomika tratí obzvláště na tom, že zrovna oni přestali utrácet. Ale ti, řekněme, dolní polovina lidí, ta utrácí minimálně stejně jako předtím, naopak ještě více, protože když jakoby nemáte víceméně z čeho šetřit, tak to budete utrácet stále stejnou měrou. To znamená, i pokud se bavíme o tom, kdo tady dělá to nespotřebovávání, tak to určitě není ta dolní polovina lidí a určitě ne kvůli Vánocům. Rozumím tomu. Tady spíš máte zase zadání být neustále velmi optimistický, protože tady neustále ten rostoucí vývoj inflace zlehčujete. Každopádně faktem je, že poté, co inflace u nás byla na úrovni 18%, tak by se očekávalo, že teď už se sníží pod 2% a ne, že zase znovu začne narůstat. A také by se neočekávalo, že opět porostou výdaje například za energie a za elektřinu. Vy jste přednedávnem řekl, že většina lidí má levnější elektřinu, ale z dnešních údajů vyplynulo, že elektřina pro malé spotřebitele je momentálně meziročně vyšší o 10,5%. A ještě jednou vám řeknu proč.
ta aktuální cena energie, které třeba pečou všichni velkopotravináři, ti nejsou na těch tarifech, ti jsou na spotu, to znamená okamžitá cena, a ta klesá. Nové ceníkové nabídky stále klesají. Jediný důvod, proč roste nějaká průměrná cena, není kvůli tomu, že by rostla cena energií, ale že tady jsou lidé, kteří měli staré před 2-3 roky nižší ceníky a těm už to vyprší a tím pádem přicházejí na ty současné ceny a tím pádem jim se ta cena zvýší. Ale těm, kdo mají loňské ceníky a přecházejí na letošní, těm se cena snižuje. Velkoodběratelům, které jsou na té tržní ceně, těm se zase cena snižuje. To znamená, když se tady bavíme o těch nákladnosti té mouky, toho cukru, ve všem je ta energie, i v tom másle, tak ty energie, které vstupují do toho potravinářského sektoru, skutečně, podívejte se na ty data, zlevňuje. Takže se vám podařilo perfektně popsat efekt toho, když si něco zafixujete. Ano, když si něco zafixujete, tak to máte 3 roky neměné. To jste právě popsal. Ale taky jste zároveň řekl, že normálně pro normální lidi nové ceníky jsou vyšší. Takže proč jsou vyšší? No asi proto, nové ceníky klesají. Já vám to tady znova zopakuju. Nové ceníky klesají. To znamená, ten, komu vypršel ceník třeba z loňska a objedná si ho dnes, zase na další rok nebo dva, tomu cena klesne. Dobře, každý ze spotřebitelů má přístup k tomu, kolik platí za energie, může se podívat, jestli roste nebo klesá. Každopádně pojďme dál. Podle průzkumu agentury Ipsos, viděli jsme to, se Češi zaměřují na nákup na vánočních dárků a zhruba 10% z nich neplánuje koupit žádné. Tak kvůli čemu to je, pane Bartoni? No, jak jsem naznačil, to šetření není od těch nejméně majetných, těm se zvýšily ty mzdy relativně nejméně a tím pádem pořád je tady někteří lidé, kteří raději si třeba rozprostřou to dělání si radosti během roku a spíše na těch Vánocích ušetří. My tady nejsme jako ekonomové od toho, abychom říkali, měli byste se vybičovat a k Vánocům si něco hezkého koupit. To by bylo to umělé podporování té ekonomiky jenom proto, abychom tady roztočili ta kola té ekonomiky na zádi těch nejméně majetných. To znamená, je to rozhodnutí na nich. Já samozřejmě s nimi soucítím a ten problém té ekonomiky je, že více bohatnou ti bohatní, minimálně v těch posledních pár letech, tak to je určitě problém a já budu poslední, kdo by říkal, že právě ti nemajetní by měli roztočit ta kola, abychom začali růst a tím pádem měli více peněz v rozpočtu a tak dále. Na jejich bedrech to není, je to na bedrech těch nejbohatších. Chudnou české domácnosti? Nechudnou vyloženě, ale bojí se utrácet a mají k tomu dost dobré důvody. Takže je tady značná část domácností, které si nemohou dovolit utrácet, což je odpovědí na tu vaši otázku. Proč neutrácí? Protože na to prostě nemají. Dobře, pojďme ještě na jedno velké téma. V minulém týdnu prošla poslaneckou sněmovnou důchodová reforma. Čeká se na to, jak ji projedná Senát, dále jestli posvětí prezident. Hnutí ANO bije na poplach, říká, že pokud se dostane k moci, tak ji bude revidovat, možná i zruší. To ještě uvidíme, co se utvoří v hlavě Andreje Babiše. Ty změny, které tam jsou, zachrání důchodový systém, paní Šechtařová? Je to v podstatě jenom hra s parametry, které určitě ten systém žádným způsobem zásadně nezmění a pravděpodobně dojde ke stejnému efektu, jako to bylo za vlády Petra Nečase, kdy opozice zavčasu varovala, že pokud bude přijata nová úprava důchodové reformy, takže ji zruší. Teď pravděpodobně směřujeme k tému, že s velkou pompou změníme pár parametrů důchodové reformy a příští vláda to pravděpodobně zase zruší. Takže nemyslím si, že by to mohlo ten systém jakkoliv spasit. A hlavně ten základní problém těchto stávajících parametrických úprav, kterých jsme svědkem, je v tom, že se všechny ty úpravy snaží nějakým způsobem nahrnout více peněz do toho systému. Teď je jedno, jestli se bavíme o tom, že mají živnostníci vyšší odvody nebo jsou menší důchody a tak dále. Ale celé to je o tom, že se vlastně snažíme vytvořit ten systém robustnější, ale to je naprosto chybné uvažování, respektive to musí být až ten druhý krok. To by mělo předcházet ještě jinému kroku, totiž v podstatě vláda vůbec neuvažuje tím způsobem, že aktuálně v tom důchodovém systému chybí něco kolem 80 miliard a těchto 80 miliard by se dalo poměrně velmi efektivně a jednoduše ušetřit několika málo změnami ve státním rozpočtu. Takže vláda uvažuje, jak dostat do státu více peněz a vůbec jí nenapadne uvažovat o tom, jak naopak ušetřit. Pane Bartoni, spasí to důchodové
důchodový systém? Nespasí, ale... Kde to vzít? Kde vzít ty peníze? Já zase budu nesouhlasit. Pozor, to skutečně je, a tady budu souhlasit, to je cesta do pekla, když budeme jenom dohledávat nějaké další peníze. Je potřeba namotivovat ti mladé, aby si více spořili sami. My pořád jsme závistiví po německých důchodech a neuvědomujeme si, že tam jsou ty státní důchody dokonce menší než u nás, protože většinu lidí si ty vysoké důchody naspoří sama a ten stát tam jenom něco dokládá. To znamená, my skutečně potřebujeme větší reformu, ale tato alespoň oddaluje ten náraz do zdi a vytváří nějaký prostor pro to, aby se další skutečné reformy mohly udít. A co se týče argumentu, jestli to příští vláda změní, tak tam jsem skutečně velice smutný z toho, že nejenom ta jedna opoziční strana, kterou jste jmenoval, ale každá opoziční strana nemá žádné argumenty. Všechno teď, co jsme slyšeli, je založeno na jednoduchém přístupu, kdy popírá veškerá data, popírá realitu, popírá přírodní zákony, popírá matematické zákony a potom je těžké jakékoliv argumenty s nimi potom vyhandlovat. Co byste dali, kdyby zaslib, že to nezměníte? Pokud popíráte realitu, no tak samozřejmě u voličů budete populární, ale nijak to nepřispívá k té udržitelnosti důchodu. Pojďme ještě na důchody. Na poslední chvíli prošel pozměňovací návrh, který vyškrtl předčasný odchod pro pracovníky třetí kategorie. Vláda ale dala slib, že by zaměstnavatelé povinně přispívali 4% právě do penzijního spoření. Je to dostatečné, paní Čichtařová? No to je asi takové, jako kdybyste si mě pozvali na Primo, já bych řekla, ale vy mě za to zaplatíte, vy osobně. Vy s tím nemáte vůbec nic společného, že já jsem tady. A ti zaměstnavatelé nemají vůbec nic společného s tím, že vláda něco slíbila jejich zaměstnancům. To je naprosto nepřijatelné přenášení břemena na zaměstnavatele. Ti zaměstnavatelé nemají vůbec žádný důvod k tomu, aby za vládu platili její sliby. Váš názor? Dojde k navýšení lidí, kteří budou odcházet do toho předčasného důchodu oproti dnešku. Dojde k ponížení jenom vůči, ne tomu, jak je to teď, ale vůči tomu, co vláda kdysi slíbila. Takže ano, můžeme říct, vláda porušila nějaký slib, ale dochází ke zlepšení reálné situace těch lidí, kteří mají nějaký nárok na předčasný důchod. Takže vy říkáte, ano, to je fajn, že porušujeme slib, jenom proto, že se lidem zlepší aktuální situace. Ne, říkám, že navzdory tomu, že byl porušen slib, tak v reálu pro většinu lidí, nebo v reálu bude více lidí odcházet do předčasného důchodu oproti současnému stavu. Navzdory tomu, že byl porušen slib. Vážení, zajímavá debata, čas nás ale žene. Mým hostem byla ekonomka a také ekonom Petr Bartoň, Markéta Šichtařová, já vám děkuji. Naschledanou. A budeme se na vás těšit zase u dalších pořadů. Díky, že jste se dívali, dívejte se dál, CNN Prima News a jeho vysílání pokračuje. Mějte se krásně, na viděnou.